Čau čau, tak vítejte u dalšího videa. No, tohle bude takový krátký video, spíš jenom o tom teďka, jak se teďka takhle cítím před odjezdem, protože v podstatě po 20 nebo 19 letech ve Spojených státech teďka zpátky do Evropy a můžu říct, že já se teda cítím víc jako Američan hlavně, protože jsem v podstatě žil celý svůj dospělý život tady a v Evropě jsem vlastně prožil v podstatě dětství a celou školu, no tak to je tak asi jediný. Ale vlastně, že celý ten dospělý život, tady jsem dodělával školu, vysokou školu takový, tak jsem spíš se cítím víc jako Američan než Čech a teďka odjet do Evropy, to bude zase takový kulturní šok, ale těšíme se na to, no a nevím, co přesně očekávat, nebo nevím, vím zhruba, naštěstí teda budeme, že jo, na základně, což je americká základna, takže v podstatě jakoby mezi našima. No a hlavně bude tam všechno fungovat takový, že ten americký systém, ale mimo základnu, že? Tak tam bude trošku jinačí věcí. Teďka už mě to teďka hitovalo, nebo mě to teďka hodně přišlo, když jsem musel posílat auto, že jo. Oni už, i když máme výjimky na americké auta, jsem chráněný pod programem, nebo máme tam nějaký ten diplomatický vztah, nebo jak se tomu říká, ten SOFA, S-O-F-A se to jmenuje, tak máme výjimky na auta, že nemusíme mít, že jo, různé ty evropské normy a takový, ale některý musí být a tak si říkáš, jo, musím přizpůsobit auto, že jo, trošku na ty evropské normy třeba v tom smyslu toho bezpečí, že musím mít tu lékárničku a takový, nebo ty trouhelníky a ty vesty. Jsou to malé blbosti, jo, ale prostě trefilo mě to, říkám, ty je to možný, takže teďka vlastně, že jo, pojedeme tam a tyhle věci tam musí být udělané. Musel jsem se ujistit, že kola mě nevystrkují z auta, jak se tomu říká, jako na boku na autě, z toho fairings, no říkám, ty jo. Takže je to takový, už to na nás doléhá, no, je to takový, ty jo, že za chvilku tam budeme. Nevím, co pořádně čekat a hlavně teďka, když vidíme barák, že jo, jak tam je všude samý krabice, plno oblečení, všude rozházenýho, teďka čekáme na ty stěhováky. A ještě jednou, ty stěhováci jsou kontraktoři od vlády a oni musí přijít, pobrat všechno. Musí všechno pobrat a zaevidovat, takže my to v podstatě nemůžeme ani zabalit. Takže oni to poberou, zaevidují, zabalí, naloží a odvezou. A my to jenom můžeme tak připravit do hromádek. Takže to je to, co teďka děláme. No a už říkám, už to na nás přichází teďka, když to vidíme. Dneska nám odvezou, nebo zítra nám odvezou postel. Dneska na tom budeme naposledy spát tady. Pak nám odvezou postel. No a budeme spát na nafukovací matraci do odletu. Protože vlastně odvážíme postel, odvážíme skříň na televizi, to všechno odvážíme. No a říkám, budeme spát na tom, na matraci nafukovací. Takže říkám, už to začíná být reálný, tyjo, no, takže uvidíme, jaký to bude. Já jsem z toho takový nervózní, žena je hodně nervózní, ale jo, dopadne to nějak určitě dobře, no. Budeme v Evropě, já se těším na práci, kterou tam budu dělat. Ta práce je úplně výborná, jako mě se to strašně líbí, hlavně mě to pomůže do profesionálního mýho životopisu. Teďka už momentálně dostávám nabídky na práce, které jsou hodně dobrý, ale že jo, vlastně mít zkušenosti jako v IT, pak jsem vlastně, že jo, tady mám zkušenosti z logistiky a teďka vlastně z leadership, tak to mě hodně pomohlo. No a potom ten životopis vypadá mnohem líp, že jo, teďka vlastně tam mám v plánu dokončit inženýrské nebo magisterský studium. No a pak asi pak už s vysokou školou asi končím. No a uvidíme, jestli pak zůstanu ještě v letectvu, že jo, po těch pár letech, co tam budem. No, tak to byla taková rychlovka, jsem se chtěl jenom podělit o svoje pocity teďka, protože už za chvilku to tady je a teďka celkem už to začíná být reálný, no, tak vidíme. Hele, díky moc mě sledujete, video s autem, já to dělám tak strašně říká, takhle, položím jak to je, prostě máma, tak vám vás dáma, čau.